Takže ahoj, vítám vás u nového videa a jako jste si asi mohli všimnout, tak u prvního vánočního videa tento rok. A dneska si vyrobíme adventní kalendář pro Rozinku. Tady můžete vidět moje dva adventní kalendáře, jeden samozřejmě jako vždycky prostě obyčejně s čokoládama a druhý tady od Balej s těma kosmetickýma miniaturkama. Otevírání kalendáře bude vždycky na Instastories, na Instagramu Rozinka YouTube, takže mě když tak začnete sledovat, protože od prvního už tam bude každý den otevírání toho jednoho okénka. A my si dneska vyrobíme adventní kalendář pro Rozinku. Bude to úplně obyčejný, jednoduchý adventní kalendář. Nebudu to nějak přehánět, vymýšlet, tady koumat a takhle. Prostě obyčejný adventní kalendář, takže můžeme jít na to. Takže budeme potřebovat nějaké balicí papíry, to úplně na vás, já mám tady tyhle ty troje, mě se rozlíbí, jak jsou jakoby hnědý, no, takže prostě takovýhle balicí papíry, pak nějaký lepidlo, lepicí pásku, třeba tavnou pistole nebo tak, nůžky, no a samozřejmě pak nějaký pamlsky, můžete víc druhů, já toho tady mám celkem dost. Tak jo, jdeme na to. Jingle bell chiming, jingle bell time, snowing and blowing, our bushes are fun. Now the jingle hop has begun. Takže takhle nějak to dopadlo. Já si myslím, že to není zase tak špatný a myslím si, že je to třeba praktičtější, než třeba co se měla loni s těma rulička. Každopádně pokud třeba nějaký takovýhle adventní kalendář vyrábíte, nebo ať vyrábíte jakýkoliv adventní kalendář, tak mi to pošlete na Instagram, já se na něj ráda podívám a určitě vám to budu zdat na Instagramu, aby se někdo třeba mohl zase inspirovat a vyrobit si taky pro sebe. Každopádně tohle je prostě první vánoční video. Doufám, že jich jakoby bude hodně do Vánoc, ale víte, jak na tom teď koncem s časem, vůbec nic nestíhám, tohle byla prostě chvilička, kdy jsem si fakt jako tu ten čas udělala a šla to natočit a vyrobit, protože fakt opravdu nic nestíhám, jo, takže tak, prostě škola, škola a škola a pořád plný víkendy a je toho fakt hrozně moc, takže se to hrozně omlouvám, ale budu se to snažit prostě napravit, no, doufám, že se vám video líbilo, těším se na další videa a mějte se, ahoj!